Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a pokračujeme za zelenou košce, protože to musíme dokončit už vzhledem k tomu, že vychází nebo bude vycházet nebo vyjde nové DLC a za co to bylo, lesní elfy? Lesní elfové to jsou, že? Trošku zklamání, že to nejsou skaveni, ale budíš, elfové jsou asi, řekněme, důležitější součástí toho Warhammer světa, nebo těch elfů je zastoupeno hodně a určitě chyběli v základu v té hře, měli si myslím být už od začátku, ale samozřejmě Sega musí ždímat, co to jde. Takže musíme dokončit aspoň jeden let's play a nejdál je tenhle ten zelenokošce, tak a už hlavně trvá strašně dlouho, tak to dojedeme co nejrychlejc. A taky tu máme nějaká ještě pojmenování. Noční goblini máme tady. A to byla neviditelná garda. Tak. Ten samý člověk pak chtěl ještě neviditelný šípy pro střelce, ale no. A ono to je asi víceméně jedno. Teda pokud tady budou nějací volní střelci, třeba goblinní lučišníci, neviditelné šípy, stejně už se blížíme ke konci a těch pojmenování zas tolik není, respektive máme velkou armádu, takže nemusíme se držet úplně pravidla, jedno pojmenování pro jednoho. Orčí borci, ocelové pláty, máme volný borce? Ale tady máme volný borce. Celové pláty, i pliáty. To se ještě divím, že máme volný borce teda. Co to je? Zákeřní plížilové, to je super, ty jsou tady, myslím, že? Jasně. A sběratelé uší. No, ty vypadají, že by si nazbírali nějaký uši. To je paráda, se mi líbí. A pro jízdu vlčí komando. Tak, to je myslím si, že je všechno, pokud jsem na někoho zapomněl, nechť se připomene. A my půjdeme dál, a co tady potřebujeme dělat? Máme tady hned několik věcí. Jednak jsem posílal tady dračáka, aby si poradil, nebo pokusil se poradit si s Radgašem. Ten mě tady docela štve a dělá nájezdy. Ale úplně si nejsem jistý, jestli se to zelenáčovi podaří, to nevím. Ono by bylo nejlepší s tím poslat Argora, ale Argor bude mít plný ruce práce tady. Protože Baragvar je těsně před vzpourou. Takže tady vznikne další vzpoura. Takže ho necháme asi tam, kde je. A navíc bude potřeba dobít tu kamenodolskou věž. Která má takovou středně silnou obranu. Když budeme počítat, že tohle je silná obrana, tohle je slabá obrana, tak řekněme, že tohle je taková středně silná obrana. A zde pak máme našeho Godrika, který má teda jeden regiment z houbaříše, je trošku i podsuchaná, ale to snad nebude vadit, protože tady máme ty bláho. My se tam nedostaneme, to je škoda, on stihne naverbovat nějakou armádu. Počka. Dá se to? Ne, to je jenom, to platí, myslím, že jenom při oblíhání, ne? Když člověk oblíhá nepřátelský sídlo, tak v tom sídle nemůžou verbovat, že jo? Jsem právě myslel, jestli náhodou to by bylo ale moc OP, kdyby si dělal nájezd na provincii, že by nemohli verbovat. To by bylo těžce OP, tam jsou akorát příjmy snížený. Dobře. No a pak tady máme Grimgora, který by se měl co nejdříve tady posunout na Grungnyho pilíře, která má taky střední obranu. A je to s hradbama, takže to bude docela, má to hradby, to bude to docela teda hardcore. Tady bych potřeboval něco asi postavit. Já bych hlavně potřeboval upgradeovat tohle, abychom mohli postavit zase nějaký borce, abychom to mohli pospojovat. Ale tak, ale co tady? Tady je velké sídlo.
příjmy, příjmy. Příjmy máme teďka velký, hele, tyjo, ale je tady jeskyně lesklých krámů, to se docela hodí. Zase šéfův stan by se taky celkem hodil. Co jinýho tady? Já nějak úplně nepotřebuji dělat tyhle ty velké jednotky, myslím, že... Kde máme černou? Černý krak. Abychom to mohli pak upgradeovat. Abychom se mohli teoreticky posunout na tyhle ty jednotky a konečně aspoň teda toho Arachnoroka postavit, když už nic. Tak jo, hele, tohle to upgradeneme. Co barak Davazbag? Má cenu v baraku Davazbagu něco... Hele, tady bychom mohli postavit... My potřebujeme do Kakaras vylepšit. To je na tohle. A my potřebujeme asi tady postavit ten šéfův stan. Postavíme tady ve dva šéfovy stany v téhle provincii. To znamená tady a tady zřejmě. Takže jeden šéfův stan. Že jo, tři, dobře. A tohle to upgradeneme. Takže taková spíš ekonomická, taký ekonomický kolo. A já si říkám, že se s tím Grimgorem asi posuneme rovnou. Nebudeme nějak, ono by bylo super to doplnit, ty jednotky. Hlavně by bylo super teda je pospojovat. A nakoupit, jenže já jediný, co tady můžu. Já bych mohl pospojovat gobliny. A naverbovat novýho goblina, jenže ty bláho, to jsou zkušený jednotky už. Se tady nepíše, jestli... Když je naverbu, jestli budou už zkušenější. Tohle by taky chtěl pospojovat. Teoreticky bychom... Že bychom teoreticky zaútočili... To budou velký ztráty, ale strašně. Teď je otázka, teď řeším dilema, jestli jít rychle, nehledě na ztráty, anebo jít opatrně, kašleme na opatrnost, jdeme, tak. Bude to hrozný masakr. Hele, tři kola. Ale budiš. Čtyři kola. Uvidíme. Hlavně ten vák teda, pokud... Ten vák nám pomůže hodně, no. Ten v podstatě obětujeme. Vák obětujeme víceméně. Ale... Bude masakr nahoře. Teoreticky by se ale mohl stihnout připojit Godric možná. Ho mohli stihnout. Počkej, on se nemůže pohybovat, jo? Nemůže. Dobře, to je asi vše. Vše. Ty se nemůžeš na masy už pohybovat. Anky, pocit, že to je vše. Východní pustiny jsou poškozený, no... No to furt útočí, tak si říkám, jestli má cenu vůbec opravovat. Možná peníze opravíme. Teoreticky. Vák se přesune. No jsou tam strašně dobrý jednotky u toho Grungnyho pilíře. To se útočí. Zase ten Parchant. Přijde, to je jiný Parchant, to není Radgash, to je jiný Parchant. Do prkínka, ty mě tady docela, ale docela brutálně. Ty se nějak jako Parchanti trošku rozmohli. Tak co pak pro mě chceš? Mírová smlouva. 2000 nám nabízejí. Zase mírovou smlouvu.
Já taky pocit ale, že ten, že pokřivený měsíc je docela dobře řeší, tak nemá cenu je s nima dávat mírový smlouvy. Protože pokřivený měsíc je docela dobře asi sejme. Tak, povstání, to jsme čekali. Kritický neúspěch, dobře. Kratgomen, jasně, hrozí, že vypukne povstání. Zase povstání. Je tady, nájezd. Dobře, počkej, kde je ten druhý šmejk? Ten je tady. Tak to je v pytli. Tady jsou dvě obrovské armády a to nedáváme. My, co teďka uděláme? Zautočíme na tyhle ty vzbouřence parchanský. Tak. To nebudeme hrát, to vyřešíme automaticky. Potřebujeme doplňovat jednotky. Bojovnost nám klesne. Velení nám stoupne na 5 kol. To úplně není potřeba. Doplníme jednotky. Protože on není mrtvej, my ho ještě dorazíme. Nedorazíme, my tam nedojdeme. To je hnus tohle. To je hnus. Já bych ho nejradši tady poslal na tu kamenodolskou věž, aby to dobil, ale aby jsme se tady zbavili toho trpasličího sídla, ale jaký pocit, že bude víc potřeba tady na jihu. Já se potřebuji přesunout. Wow, to tady je přechod, to musí obcházet celý. Já se potřebuji přesunout takhle za řeku. Nebudu se posouvat úplně k němu. Počkej, já už nemůžu? Já mám pochodový postavení, do prkínka, jsem si vůbec nevšiml, že tam mám pochodový postavení. Co ty máš? Schopnosti, bod schopnosti. No jo, Wyvernu, ale Wyvernu můžu až... válečný kance musím. No tak to je dobře, tak podeč. Někdo chtěl Wyvernu, že odemkneme, tak odemkneme, ale prvé tohodlen z toho. Tak, železná skála, hele, co můžeme, co mi snížili nějak prachy? O 800 se mi snížili prachy, jak to, že se mi o 800 snížili prachy? To bylo tím dobitím toho kratdomenu, že jo? No, tady se to zase trošku... A to zase nemůže být tolik, ne? Proč se mi tak snížili prachy? Doplňování jednotek možná... Žádný jednotky jsem neverboval. Možná ta vzpoura? Hej, opravovat asi nic nebudeme, tady zautočíme, tady budeme pokračovat, já jenom doufám, že ten vák mi nezmizí. Hold, jako kdyby zmizel, tak možná, víte, co bychom možná udělali? Sice je to taký srabácký, ale možná bychom prostě těch 10 kol počkali. Uvidíme. Tak, Godrik zautočí. Godriku, budeme to bojovat, nebo to nebudeme bojovat? Jestli to moc bojovat nechce teda. Co tady má? Šípomet. Budeme něco bojovat ještě v tomhle díle? Aby tady byla aspoň nějaká bitva, aby zase nebyla... ona tam nebyla bitva v téhle epizodě. Asi úplně ne, no možná ten, možná dračák. Tak si to zabojujeme, proč ne. Sice by si myslím, že líp dopadlo automatický řešení asi. Z hlediska ztrát. Ale aspoň bude nějaká sranda. No Godrika pak bychom mohli přesunout na sever. Za Grimgorem. V případě tam by mohly být tři možné varianty, jak si s tím poradit s Grimgorem. Pokud do toho, než se nám postaví věže a beranidlo, nezmizí vák, tak zautočíme s Grimgorem a s vágem. Pokud by zmizel, tak máme dvě možnosti. Buď toto nechat dojet do kapitulace, protože myslím, že nic jiného nás tam už neohrozí z hlediska jako trpasličích jednotek. A nebo můžeme poslat Godrika, který Grimgorovi pomůže a dobijou to. Takže to jsou tři takové možnosti,
který máme. Uvidíme, uvidíme. Ono by to bylo teoreticky úplně nejlepší to vyhrát bez bitvy, aby byly co nejmenší ztráty, abych se nezdržoval pak doplňováním jednotek. Jo. To by bylo fakt nejlepší. Hoši, zhouba říše dneska bude sedět na střídačce, protože nepotřebujeme, abychom o zhoubu přišli. A... Wolf Riders. Já úplně nevím, kde oni hoši budou. Haha! Takže naše jízdní regimenty pojedou asi ze všech stran. No a naše obrovská pěchotní síla. To postavíme. Kolik máme těch pěšáků celkem? 8 regimentů. Dobře. Tak. On možná... Pičky. Já nevidím, odkud mu přijdou ty. Nevidím úplně, odkud mu přijdou posily, ale evidentně mu nepřijdou, protože už má. Takže takhle. Godric má toho svého kance, takže... OK, oni jsou na dostřel, to není dobré. To není dobré. Takže jdeme na toho ši. Tahle jednotka musí... Vy budete útočit po křídle, vy to dozadu nestihnete. Se přesouvají ty kušníci tady. Hele, ale Godriku, ty nemusíš být sebevražedný velitel. To stačí, abys byl normální velitel. Kdo to schytává? Legie nesmrtelných. Já že jsou nesmrtelní. Tak, víte co? Tak. Tak. Vy jste se nám nějak zastavili, hoši. A to jako není úplně dobrý. Ne, sem a... Vím, že to je takhle semhle. Tak. Ah, wow, puškaři. Rozkazy rozdány, teď už se zbývá pouze jenom kochat. Hezky dozad. Haha. Nice. Oh, Grim Godric tady. Hele, Godriku, ale ty musíš jít na to jejich krále, víš o tom? Ale máme ještě dva regimenty k dobru. Hele, vy se stáhněte, protože vy dostáváte na kotel teďka. Všechny jízdní regimenty se stáhnou. Vy jste v podstatě jenom k tomu, abyste udělali trošku chaosu. Takže vy to teďka necháte na hezky pěchotních regimentech. Kde máme Godrika? Godriku, proboj! Pryč. Vy potřebujete podpořit. Ty to tam zvládnou. Kam pošleme? Hele, vy byste mohli jít jako dozadu třeba tady těm. A vy byste mohli jít, no, to je taký napěchovaný tady už. Vy ty trpaslíci jsou strašně bojovní, ty šmejí, oni dokážou strašně dobře bojovat. Heleme se.
Pojďme všichni. Tady ty tři regimenty, čtyři regimenty. No tyhle ty šmejdy střelecký. Tady schytal... Jízdní gardisté to tady schytali strašně. Zpět. Novej nájezd. Novej nájezd, tak. Vy zautočte na ty horníky, a ne! Otočte se! Cože Godrik to schy... No do prkýka Godrik to schytává! Počka, to není tak jednoznačný tahle bitva. To je nějaká super mega armáda tohle. OK. Ale vy jste čerství, běžte na něho. To není tak úplně jednoznačný. Ne, vy sem. Vy podpořte tady a vy zautočíte na tohle kušníky. Vítězství je na dosah ruky. Dobře, a vy útok sem. Má strašně ty. Je strašně silný ten jejich král trpasličí. Orc boys, zautočte na něj! Tak. Výborně, goblini jezdci dělají co mají, jsou sice už totálně kaput, skoro. Těle vypadají, že jsou kaput, tam už jenom poslední. Tak ho zapte. Výborně. Ty zdrhaj. Vítězství, hurá, fuj. To nebylo zas tak jednoznačný. Těsný. On měl silný jednotky. A hlavně toho krále. Godrik se s tím nemohl měřit vůbec. Vůbec, absolutně. Neměl šanci. Neskutečný. Level 14, level 11, to není zas takový rozdíl. Ale prostě neměl nárok. To jsou základní jednotky, co máme, takže se není čemu divit, i když jsme měli početní převahu, tak proti elitním jednotkám, no, oni celkově trpaslíci jsou takový, proti ním jako nerad úplně bojuju. Vyplenit za 12 000, to je strašně lákavý. To je strašně lákavý. Vyplenit za 12 000. Ty kráso. Penízky. Vykrást a obsadit za 7300 je taky docela pěkný. To by bylo hezký. Ovšem, ta poslušnost, to je... dáme to obsadit. Plus 11 doplňování jednotek je krásný. Takže kaput. Získali jsme meč, super. Provincie je naše, výborně. Provincie je naše, celá provincie. To je krásný. Tak. Vítězství teda je naše. Trpaslíkům tak zbývají pouhá tři sídla. A to Grungnyho pilíře, Mount Squighorn a Kamenodolská věž. Kamenodolská věž by mohla být brzo zničena tady Argorem. Nebo dobita spíš. Navrácena svému právoplatnému majiteli, tedy zelenokožcům. Na jihu pokřivený měsíc pokračuje tady nájezdek na vysoký uzly. To se nám docela podařilo převíst tu zodpovědnost za boj proti vysokým uzlům na pokřivený měsíc. To se mi líbí. Co se mi nelíbí, je ovšem situace tady. Jedna obrovská armáda, druhá obrovská armáda. A proti ním pouhý samotný zelenáč dračák s víceméně neskušenou armádou. No ne s víceméně úplně neskušenou armádou, jediný veterán je tady, jsou tady orský hrdlořezové, záškodníci, zelený bastardi a pojídači trpasličích prstů spolu s mlžnohorskými vrky, Darlonovi vlčáky, ty jsou ještě naživu, jo, to se divím, a šutronátorem 3000. No, to bude zajímavé.
My si tam dál posouvat nebudeme, tady budeme dál dobývat, tady se to staví, tady co teda postavíme. Něco na jednotky. Co na jednotky? Jízdu tady už nechci stavět. Tady bych postavil tohle možná. Počkej, ten šéfův stan. Že jsem si všiml, že jsem to úplně... Já jsem to tady... potřebuji varemský kopce trošku. Jo, do trojky. Už jsem si myslel, že do toho. Ne, není, do čtyřky, sak. Já jsem čuměl na trojku tady a říkal jsem si, jo, tak to je dobrý, to je třetí ta. Ach jo. Varenský kopce vylepšíme. Stejně ale potřebujeme dva, šéf, ty stany, že jo, v té provincii, aby to tak nějak jako udržovalo tu poslušnost. To znamená, jeden člověk postaví v tom hlavním městě, i když jako úplně nevím, jestli se tam vleze, vzhledem k tomu, že bych tam chtěl stavit další věci typu tohodle možná. Tohle bychom tady mohli postavit. Můžeme to postavit? Co potřebujeme? Trojku, to se postaví tady. Tak tady můžeme pak postavit, tady nepostavíme orčí černí orky, ale to nevadí, to nepotřebujeme. Ty máme v provincii vedle a byly by teoreticky i tady. My ve Varenských kopcích postavíme, musíme trojku, to za prvý. A to je to věž strážní a asi jeden z těch podpůrných zase, co to dává, růst. Úplně asi nepotřebuji růst. Uní. Nepotřebuji vůbec růst teďka už v podstatě. Takže buď to tam postavíme, asi tam postavíme hromadu lesklých krámů a poté tam postavíme tohle, protože to chci vidět, co to jsou. No, stádo orčích prasat a noční goblini jezdci na prasatech, tak to jsem zvědavej. To bychom tam mohli postavit. Víc už tam se stejně nevejde, takže jo. Pojď sem. Takže sem. A sem. Dobře. Tady bychom to mohli teoreticky upgradenout ještě na poklad. A tady začíná taky ta poslušnost haprovat. Tady nemůžeme zvednout. Taky nemůžeme zvednout. Tak to, že, protože Karakazul má jenom... To je hrozný, my jsme strašně na mín... Jo, tady můžu vydávat ty příkazy vlastně. Poslušnost, růst. Kde jsme? To je tahle provincie. Poslušnost je tam teďka v pohodě, to nepotřebuju. Míra vynucení příjmů. Zvyšuje to ta míra vynucení příjmů i, nebo snižuje i poslušnost? Teda když více vynucuju příjmy, tak náklady na verbování jednotek kapitace místě. Dáme tohle. Úplně nepotřebuju tam to. Co je dál? Godric. Godric má bod, Wyverna úroveň 15, úroveň 3. Tak dobrý. Takže tam to taky nebudeme moc u Argora. Takže tak to nic. Zizvený veterán. No, jasně. Proč asi nemůže Argor, proč nemohl Godric porazit toho krále? Protože není upgradeovaný úplně moc. On má spousta orčích válečníků. A já nemám upgradeovanou bandu. To je docela jako... Docela jako tristní tohle. Opravit. To teďka neřešíme. To bylo jako docela tristní. A zase jde na to. Ach jo. Mě tam začíná jako brutálně krkat. Ne, oni se jdou spojit. Povstání zase tady. Oni se spojí. Ne. Vysoké uzly, co zase chceš? Platba 5000! No do prkínka! To už jako zní docela zajímavě, hele. To už zní docela zajímavě, ale víte, co se stane? Já s nima uzavřu mír. A oni začnou mezi tím jako dají dohromady, postaví se na nohy, spojí se s rudýma tesákama, který jsou teďka hodně silný, a půjdou zpátky do mě, protože prostě my jsme přirození nepřátelé, že jo? Nebo půjdou do pokřiveného měsíce.
a já s tím zase budu muset bojovat, jenže oni už budou zase silní, teď jsou slabí. A pokřivený měsíc jim dává slušně na kokos, takže odmítnout. Odmítneme a pokřivený měsíc to vyřeší. Já jenom doufám, že pokřivený měsíc, jakmile tady nabide takovýho ohromného území a takový moci, že se ode mě nějakým způsobem neodloučí. Argor má vág! To je velký vág! To je velký vák. No tohle určitě ne. Doplňování jednotek taky nepotřebujeme. Máme velení. Dobře. Co teďka ale udělat? Protože máme vák, druhý vák. Máme druhý vák, dobře. Fuj. Protože... Buď to? A nebo... Co on má za jednotky? Jízdu. Plus dvě neznámé jednotky. On nemá pěchotu moc. On nemá skoro žádnou pěchotu. Tohle, což si myslím, že není moc účinná pěchota. Je to velká, jako je to hodně, ale moc to asi škody nenadělá. Borci, goblini. Záleží, co je tady. A my jdeme na to s obrovskou pěchotní sílou a s obrovskou jízdou plus s katapultem. To si myslím, že my máme převahu. Nejenom jako početní, ale myslím jako kvalitativní. Tohle jsou... To je jízda. Dobře. To je střelecká, evidentně tady je luk. Takže asi zautočíme. Nezautočíme, protože tam zase nebylo... Máme přepravý postavení. Aspoň takhle. Uvidíme. No a Argor... Argor půjde na kamenodolskou věž. S vágem. To bude krátkej proces tady. To možná dáme automaticky. Pak. V příštím díle, teď už si to sem nevleze samozřejmě. A... nějak se nám zhoršují vztahy s pohraničíma. Vojenské kroky proti vysokým uzlům, vojenské kroky proti trpaslíkům, dobrý, to se jim líbí, to se jim všechno líbí, že podnikáme. Ježíš, co jsem to chtěl tady stavět? Stán? Ne. Jo? Nevím. Se rozhodne až příště asi. Godric pojede nahoru. To je jasný, protože potřebujeme tohle a případně by pak mohl rovnou dobít tohle. Tady nic, to bude automatika. Tady my tam nemáme žádnou posádku, to je na tom to nejhorší. My máme třetí. Počkej, je tam třetí nebo stavíme třetí? Stavíme třetí asi, že jo. Bychom potřebovali tam udělat posádku a tedy tohle. Jako pořádnou, aby si na nás nikdo už netroufl. Třetí se staví, protože je odemknutý, jsou dvě jenom. Čtvrtý, pátý, jasně. Co jinak bych tady mohl postavit? Tohle tady máme, takže budeme mít černý orky. Z tohohle
asi tohle, chlívek pro kance a postavíme pak teda ohradu pro kance. A jo, tohle z toho. Za 1000 zlaťáků budeme mít 6. To postavíme hnedka primárně asi. Jasně, dobrý. To jsem měl postavit už dávno. To byla blbost, to jsem měl postavit už dávno. Tady Karakazul. Karakazul se staví. Upgradeovat nebudeme. Tady to zabitý, tady teďka nic dělat asi nebudu úplně dole. Je teda dobrý, že ta umělá inteligence je tak blbá, že nezabírá žádný ty sídla jako pro sebe. Tisíce, co tady? Goblinní strážní věž, trolové, wow. Dáme tady tohle a bude pro dnešek vše, takže příště Kamedolská věž, příště dračák, pokud se tam teda nepřesune, ještě tenhle, pokud to tak zdrháme. A příště už asi i Grimgor. My toho máme tolik na příště, že nevím, jestli všechno stihneme. Uvidíme. Každopádně, moc vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer a z Let's Play z Zelené košce. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.